Zdravím se, Maki, a vítám tu se dalšího Robloxu, ne, ale Resident Evil 8. Dlouho jsme to neměli a jo, je to 14 dní, jo, já vím. Bohužel stane se. První, co musíme udělat, je jít k naší tlačně mrňavý panence, kde má rád panenky, tak se vám to bude líbit, já ne. Četla jsem si komentáře, musím jít nejdřív k panence a už vím proč, protože tady není Harant a tamhle v těch dveřích je Harant v tom kolečku. Jo, vidíte, tady je prázdno. No, dobrý, kameru asi mám v cajku. Vůbec jsem se na to netěšila. Sice jo, chtěla jsem to už točit minulý týden, ale prostě chápete, Venda tady nebyla, mě se do toho samotný nechtělo. Takže to točím teďka za krásného světelného dne a tady máme mrtvolku. Chtěli byste někdy vidět sebe takhle úplně jako rozložený? Já teda ne. Ježiš, už tady zase něco chodí. No, do řeči, už tady máme panenky. Já nevím, jestli jste někdy viděli nějaký film s panenkama, nikdy na to nekoukejte, protože pak nebudete chtít mít panenky doma. Nebo takovýhle starý veliký, jo. Vím, že my jsme to dávali po naší mámě do toho, ne sklepa, na půdu. Trošku jsem čekala, že tady něco bude, očividně nic, jenom prostě havrani. Jo, nějak všimli jste si, že teďka už tady, teda aspoň u nás tady, tak už jsou havrani. Proč jsou tady dvě cesty? Tamhle kočárek, jdem ke kočárku. Ahoj kočárku, panenka. Taková veliká, ta se podle mě do toho ani nevyšla. Teďka mám takovej nebahej. Ano, že to spadne, jinak strašně chci pak na takovou tu u nás na Moravě tu velkou lávku. Oh, cool. Oh, proč jenom jeden? Tak víte, já úplně tuším, že za chvíli se budu muset vrátit, protože... Ne, dobrý, se může mít. Čus, mamko, máš i dceru? Máš naší dceru. Mio? Co se děje? Právě Mia pod mýma nohama chrápe. Možná se tam slyšíte chrápání. Můžu sem? Tady ne. Tady jdem dolů. A nebude mít ruku nebo hlavu. Dá se jiná. Ne, ty už nejseš. Je, počkat, nebylo tady třeba něco? Pásená. Budeme muset jí následovat. Tak, tady bych si zaručeně rozbila držku, kdybych potom šla do nic. Oh, tady máme nějaký velký hřbitov. Velkou tu. A tady podle mě jsou nějaký schody pod tím. Nejsem si jistá, ale myslím si to. Tady to musím jako prohledat, jo. Jsem čekala, že mi ještě něco řekne, že jako Rose teda se ztrácí. A my jdeme možná sem. No zkoumat, já tam budu muset něco dát. Prdeli. A? Že by možná? Hovno, fakt to tam patří. Jsem nečekala. A? Fakt se mi to otevřelo. Sakra, že tady tma. Dneska, jak je světlo, tak úplný houby vidím, takže si jdu nejdřív zatáhnout. A že Venda zatáhne, chápu. Krása, máme zatáhnuto, je to lepší. Teda ještě bych zhasla světlo, ale to bych tady pak byla tma, že bych nebyla vidět. O, svíčky, máte rádi taky svíčky a teda hrozně moc. Výtah. Jak já nemám ráda výtahy, takhle starý. Vždycky bych se bála, že by se to fakt totálně urvalo. Ale teda mají hezkou mozaiku. Světýlko. Trošku se děsím, co tady na mě vybav. Nečekám, že tady bude pak sedět ta panenka, jo. Chápeme se, vždycky začnou blikat v hororu ty světla a pak se tam objeví prostě ta panenka, že tam z ničeho nic je. Tak ne, my jsme se dostali od někud někam nahoru. A k vodopadu, je, to je ale hezký. Taky byste chtěli někdy takhle bydlet úplně jako takhle někde v říti, nahoře, kde prostě byste museli jako se někam dostat úplně někam random, chápeme se jako někam nahoru. Není tady něco schovanýho? Nějaká hezká zahrádka, teda předzahrádka, strom. Trochu jsem čekala, že tady něco bude a ono nic. Tak čemu tam ten ochoz je? Ok, tak my asi půjdeme do toho baráku, protože tam musíme jít. Díky bohu, nepotřebujeme žádný klíč. Ha, nič. Klubíčka. Někdo tady asi vyšíval. Ještě děsivý. To je ženská, která má tu panenku. Teďka přesně tohle ten obraz mi připomíná The Boy. Kdo to viděl, tak asi víte, ale přesně mi to připomíná. Teda tahle panenka je taková víc děsivější. Já jdu rovnou asi nahoru. Sice asi podle mě nahoru nemáme jít, ale aspoň to tady prozkoumáme, jestli náhodou tady něco není. Ok, nevadí, musíme jít prostě dolů. Očividně. Ale měli i psa. Ne, to je kočka. Trošku vedla. No a teďka byla to ta panenka, nebo to byl pes pode mnou? Teďka si nejsem jistá. A trošku mě děsí, jak ten Ethan
vzdychá, nebo dejchá, jak kdyby byl tyjo úplně totálně uhnaný, ale mě to trošku jako vytáčí. Je jasný, jakože tu panenku hledám teďka. Jak jakože to je zamčený? To zase mám jít do nějakého dolu? Ne, že ne, ten barak má hrozně debilně postavený. Takže my jdem z jednoho výtahu do druhého výtahu, protože nevím vlastně proč, ale snad to zjistíme brzo. Bílý dveře jsou otevřený. Přijde mi, že i tady jako v tomhle baráku nic moc, jakože nejsou viditelné stopy, které by se mohly jako nějak sbírat. Můžu to otevřít? Nemůžu to otevřít? Ale taky nemůžu, ježišmarja. Jsem zvědavá, hele, zase ten obraz, by ten byl nahoře, proč mají dvě fotky nebo dva obrazy úplně stejně totožný? Řekla bych, že jich tam bude víc, ale tohle ten mi uchyl v paměti. Ano, díky bohu, jsme u tebe. Jdem se spolu pokecat. A nevezmu si svoji tu malou. Ne, nechci s tebou zůstat dlouho. Ona tady dělala i velkou. Jo, on tady nějaký puzzle. Ano, otevři to. Já vím, že určitě tam budu muset něco. Ano, stříbrný klíč. To je pak do tamtoho velkého klíče. Budeš mi ještě něco povídat hezkýho? Já si to uložím. Ježíš, teďka nemám ráda to, jak musíte číst vlastně ty titulky a zároveň se věnovat té celé hře. Tady nějaká divná ulička. Aha, se musíme něco dát. OK. Ona mě okradla? Ta čupka. Dobře, no, tak co se dá dělat? Nedá se ještě na té paní něco prohledat, abys mi dala nějaký věci? Tady se dá něco prohledat. Můžu třeba vykloubit. Prstínek. Bude mi vůbec k něčemu? Asi jo. Urví prst, tak to je jednodušší, ne? To lomsuješ. Ježišmarja, jí budu ještě vyndávat v oko. Ne, dobrý, jenom ho to. Takhle, to mám nechat. Víc to nejde. Kdyby se mi něco otevřelo. Na kozí ještě já teda nemůžu, protože nemám nic silného, takže budu muset něco najít. Tady by něco bylo. Vejš to je, jo? Jo, v kolenu. Jo, to ještě, ježiša, ještě vydám nohu, chudák. Teďka jsem viděla, jak na letišti prohledávali jednu holku. Jak to měla vlastně umělou nohu, bylo to celkem zajímavý. Natahovací klíček, to je na takový ty třeba žabičky, jak vám skáčou, že jo, to si tak vzpomínám, co jsme měli. A tady budu muset něco najít k tomu. Dobrý, tenhle klíč máme, ten jsme měli. Nemknout. Je tady něco ostrý, a co jsme mohli vzít? Váhu. On tu asi ne. Že bychom mohli otevřít tohle? Bude tam něco? Ne. Mm-hmm. Je zamčeno z druhé strany, ježišmar. Tak proč jsme sem šli? Ha! To je moje manželka. Čau. Mia. Mia? My panenka, proč by sakra měla minu panenku? Ježiš, tady ještě nějaký kód? Nevím, řeči vás slovo. Zase ji budu sundávat ruku. Ježiš, já ji normálně zdemoluju. A celkem ne, že ne, je hezká. Počkej, ne, já se chci na to kouknout. Celkem hezká. Dej mi tu ruku, čapni to. Ne. Počkej, já tam můžu umýt ten prsten. Dobrý, aspoň jsme na něco přišli. Božužlej to, umýt to. Včera jsem si taky čistila prstínky. Teda ne od krve. Snubní prsten. Já se možná na něj podívám, jestli tam náhodou něco není na tom. Kód. No, dobře, to si napíšu, protože si to nebudu pamatovat. Dobrý, tak aspoň máme kód. Takže to bylo 0,5, 0 tam nechám, tady chci 5. Takovýhle kody jsem nikdy neměla ráda, protože to strašně dlouho trvá, než na tom něco uděláte. Ne, na druhou stranu, prosím, 1, 1. Vlastně nešla jsem těma dveřmama předtím. Vlastně jo, to musela být ta holka. Teda panenka, pardon. A teďka ji určitě najdu, kde bude. Já jsem ji otevřu dveře. Juda, jdu tam. Skladiště. Vlastně otvírám tyhle ty skřínky, když tam stejně nic není. Tf. Hrací skřínka. Co to tu dělá? Dej tam ten natahovací klíč. Ježiši Maria. Jo, tam jsou ty raji. Vyměnit válce. Sakra, to budu ještě vyměňovat. No, do řiti. Jo, už to vidím. Mám to, nevím. Švašek se mi tady do toho sere. Nechápu, chtěl pomoct, ale takový to, když to asi dělá jenom jeden člověk, tak je to lepší. Tak něco zahrabu a něco mi to dá. A nebo se tam zase něco objeví.
To mě jedině napadá. Ježíš, pinceta. Tu jsem si mohla vzít tamhle u akvárka u nás. To bylo jednodušší. Je tady ještě něco v této místnosti? Vypadá to, že ne. Je to maximálně v té místnosti, kde jsem teďka byla. Ale vsadím se, že teďka tady něco na mě vyskočí. Bude mě to chtít zamordovat, tak asi ne. Dobře, tak asi se budu muset vrátit. Nebo u té pany opět někdo bude. Ježiši Maria. Ta pinzeta, k čemu mi bude ta pinzeta? Podle mě k tomuhle tomu to nepůjde znova. Ale řekla bych, že s tím okem budeme ještě něco dělat, protože mě rozstřížeš, já bez svou nůžky, ježiši, tak ta pinzeta je na co? Na to oko? Vyšetřit posu, ježiš, ono má ještě něco v držce. Tam je nějaká páska. To budu hledat jako ještě plišáky? Zase rádio, budu poslouchat. Sakra, co mi nemůže říct, jsem čekala, že toho bude víc než jenom, že ne, já mu to nemůžu říct. A pak nic, teďka mám hledat jako plišáky nebo co? No do řiti zase mi já. Nus fus. Ale aspoň mi ukazuje, kam mám jít, protože teďka jsem byla trošku v řeči, ale chápu, že někam musíme dát ten film. Takže jdem najít tam, kam to máme dát. Aha, je film. Proskoumat. To ještě jako tady mám... Ježíš, já tady budu ještě se hledat, co je co, doprčit, co je to první. Nejlepší přítel na světě, takže to je ten plišák. Tahle pohádka se jí opravdu líbí, to nevím. Tak začneme od konce. Svatební dar od babičky 4. A první je... Rosie. Svatební dar. Rosie je... Aha. Co tam udělá? Vždyť to je ta! Počkat, to je někde, kde jsme někde dole ve sklepě, bych řekla. Sakra, kde by to natáčel? Ne, teďka určitě se znal, z něj stal nějaký vocas, který prohledává takový ty hrozný místa, že tam určitě někdo bude, žije a tak. Dobře, postýlka. Hnusná stará. Dřevěná. A studna. To mi zase připomíná jeden film, studna. No, řekla bych, že my asi do ní buď polezeme, nebo v ní něco bude. Teďka jsem čekala, že tam z toho něco vyleze, ale okej, díky bohu. Jinak všimli jste si, že tady je strašně moc věcí, jakoby z jejich, vlastně jako z jejich baráku nebo takhle. Tak kdyby tady ona žila někdy. A nebo měla takový ten, takový to útočiště, kde, můžu prozkoumat. Sakra, alkaloidy, nějaký rostliny, k čemu mi to je? Ježiši, tyhle ty šakty v těch barákách nesnáším, to je taky dost hodně filmu. Nůžky. Konečně já můžu prostříhnout, tam bude tady ještě něco, panenky, ahoj, jste pěkně ošklivý. Konečně můžu teda prostříhnout náš obvaz na kozách, který prostě mi taky něco dají, teda na jejím hrudníku, pardon. Ježíš, už tam zase chodí nějaký duch. Že ne, i ten teda běhá strašně pomalu a je to úplně otravný. Řekla bych, že i já poběžím rychlejš, což je co říct. Ježíš, zase něco tam zamklo, zavřelo, okej. Aspoň konečně použijeme ty nůžky krásný, ano. Ukaž nám své poprsí, okej, nic moc. Tak, joha, ještě k tomu jenom jednu nám ukáže. Ne, panenka se vrací. Tak kdyby, nevím proč, ale přijde mi, jak kdyby Mia s tou Rose jakoby furt byla v nějakém propojení, jinak si nemůžu dokázat, jakoby proč vlastně slyšíme furt jí. Ježíš, tady je přivočka. Oh, jo, to bylo na té ruce. Ale já tam chci dát nejdřív to velký. A jak kdyby si dal takovouhle práci takovýhlema padlama. Dobrý, měla zavedený bočička, podle toho jsme, ježíš, zase tma. Počkat, nebylo tohle toto video? Tam bude ta studna, ta kolíbka a něco tady na mě poleze, ne? Že ne, tohle mi připomíná z Resident Evil 7, vlastně tu část, kdy Mia se promění nebo jí cvakne a začne po nás vylejzat vlastně v tom baráku z toho sklepa. Ano, kolíbka, která se hejbe a nikdo v ní není. Tady asi nic důležitého nebude a my budeme se muset dostat teda dolů po fakt hnusným železným hnusným žebříku. Bůh ví, co tady najdem. Ježíš Mari. Klíč a pany. Ne, že ne, nedívala bych se, kdyby teďka po mně něco šáhlo, že jít ne, pojď ke mně, budeš tady se mnou. Okej, tak ne. Roastedy brečí, imaginárně teda brečí samozřejmě. Vím, že tu nejseš.
Když je takový děsivý, jak tam prostě víte, že to dítě tam není, ale zároveň ho slyšíte. No, vlastně k čemu mi jsou teďka ty klíče? Měla bych asi prozkoumat, co tam je. Ježišmarja, tady ještě se dostal červený pokoj. A pana zmizela. Proč tady krev? Zase rádio, no, tak mi to řekni. Ještě rádio se taky vyčblechtne. Okej, okay, celý, co jsem pochytila, tak to je... Fuj, to je pupeční šňůra. Pujky. Ježiš, tady bude taková ta hnusný velký dítě. Já už vím, co tam je, tak tam nechci. Takže ne, z toho rádia nikdy nepochopím, jakože byste se měli asi do toho, předpokládám, do toho jako vcítit. Ale mě teda vadí jenom to její hekání do toho. Ne, už to za mnou leze. Čo prdela, ne, tak tady nechci, tak tohle je hnusný. Nesnáším, když mě někdo nadhání. Ještě k tomu, když je to hnusný obří dítě. Ne, já to nehraju. Já to nechci hrát. Dobře, tady to budu muset asi oběhnout. Ježiš, to je tak hnusný. Ne, že by mi to vadilo, že to je dítě, ale obecně, že vás to nahání. Chápu, že budu muset něco najít. Uj, to je hnusný. V klidu. Úplně je mi nechutně. No ale kde to najdu, abych se asi rozsvítila, ale kde to... A, tady to bude. Dej tam ten klíč. Odemkni. Odemkl si to. Ježišmarja, co mi to má říct? Relief. Čem to je? Tam jako ještě něco mám strčit, tak a tohle dítě patří. No do řídí, já tady nechci běhat. Ne. Ještě k tomu, když úplný hovno vidíte. Dobrý, asi do této místnosti nemůže. K klidu. Nejradši bych si to uložila. A, my můžeme vlastně sem. Nepatří to dítě třeba sem někam? Aha. Resku. To jako ještě něčím musím. Nemůžu to rozbít tímhle? Sakra. Počkat, nůžkama, už vím, ne? Divoko jsem myslela, že to je třeba jako, že potřebuje to kladivo nebo něco takový. A ono to je vlastně jenom z tohleto. Ježiš, čím se teďka skrčím? Céčkem? Jo. Tak kdyby byl klávesnice. A, ahoj panenko. A, dítě. Jo, dítě. A panenka už tady nebude. A, tak bude. Tady můžu sem? Chce se mi přiknout. Ne, že ne, celkem teďka začínám mít hlad. Je čas oběda a já ještě nejedla. A nebo čekám spíš takový to, kdy mě to dítě zase začne nahanit. Postel, vrno. Chovat se? Já se tady můžu ještě schovat? Můžu do, jako dolů? Houby, já fakt můžu dolů. Proč čekám, že teďka tam někdo přijde? Budu doufat, že ne. Vylez. Bylo to celkem namáhavý. Aha. Pojistky. Do řidi, tady zase tma, jak se skrčím. Do prdele, radši jdu sem, že slyším, že tam někdo jde. Vlaka si nejde, jenom prostě nahaz dýchá. A co když já teďka vylezu a něco tam bude? Teďka se to skutálo 100% z těch schodů. A já otevřu teďka ty dveře a teďka to na mě vyleze. Dítě. Ano, prosím, zdrhej a schovej se pod tu postel. Dobrý, je mi teda už tady začínáme být teplo. Schovej se tam, dítě nás nenajde, takovýhle dítě ošklivý nikdo nechce. Já se chci ale koukat na to dítě. To je blbý, že se nemůžu otočit. A teďka mi určitě vyčuhou nohy. Fuj, to je tak hnusný. Les, víš pryč, kšá. Víš, ono ještě slinta. Se těmi čouhaj nohy. Já mě zdrhá, ježiba, ty jsi pomalej itne, ty vole. Utíkej. Takže ne, ty schody musely být strašně těžký, když z toho to dítě slezlo, protože to muselo hodit držku. Ok, jdeme teda, to sakra, já mám teďka dát ty pojistky vlastně. Asi jdem tudy. Odemkni to. Kde jsme teďka? Jo, my jsme tady. Svým. Pojistky. Je vlastně ono se to urvalo z té pupeční šňůry. Ale to muselo celkem jít teda daleko, než na prosím, pojistky. Tamhle, já chci světlo. A odjedem, já chci výtah. Ne, ježiš, on je znova, kam teďka? Nemělo se to rozsvítit náhodou?
Já nevím, jak to je, jak kurva. Přímo za mnou. Nemohli se rozsvítit, to ještě jako musím něco dát, ne? Já teďka nevím, kam mám jít. Ježiš, tady leze snad něco jinýho. Ne, dítě už jde. Ano, vidím tě. Ježiš, je tak ošklivý. Ještě k tomu, jak to dělá ty zvuky, dobrý. Já doufám, že už tam ten výtah přijel. Protože já sledám, jak se vřítí. A už chci pryč. Já myslím, že se tady budu nahánět s paninkou, ne s opřím dítětem. Prosím, už je tady výtah. Jo, děkuju, otevři se. Proč tam nevím, proč ho jít? Ha, zatlačit, ano, prosím. Bot, ježišmarja, ty jsi slimák, běž. Běž a mačkej. Pojďte, já budu mít dneska noční můry. Teďka by mě zajímalo, jak se tam vůbec vytvořilo, nebo jak se to obecně jako vytvořilo, protože to je hnusný a já chci jít pryč, fujky, s tímhletím už nechci mít nic společného. Já si myslím, že moje trápení už by mohlo být u konce, protože chci se jít najíst, ale už jsem úplně klid chvíli, aspoň na jednu chvíli, nebo aspoň na nějaký ty dny. Příště se pustíme teda do dalšího partu a uvidíme, co nás čeká dál. Já vím, že vy to víte, a takže mi to napište do komentářů, protože si je čtu. Doufám, že se vám to líbilo a já už chci pryč, mám infarkt, tady mám. Takže tak, mějte se krásně a čus.